Drazí v duchu, jsme v Lysolajích, já mám na hlavě pomádu, kterou tady chci smít. Jezírku v Lysolajích, jsou to bioprodukty, tak a nikdo prostě, ono není hezký počasí, takže jinak tam nikdo v té vodě teďka nebude. Je tam nějaká škola, nějaký školáci na vejletě a ono zrovna teďka prostě nesvítí slunce, takže tam nikdo se tam nehrnul, když teďka mají rozchod. Odvezla jsem Barču s jejím synem na letiště a během té cesty jsem cítila, jak prostě zase jsem v těch energiích ne svých, nebo respektive jak ke mně chodí prostě ty energie z té egoistické mysli, když jsem si otevřela ten kanál s tím Samuelem. Říkala jsem jí, že mám vlastně na sobě věci z Vietnamu a že když jsme tam byli se Samuelem, takže když odjel, já jsem tam měla potom prodloužený víkend sama pro sebe, takže se mi hrozně ulevila. Ona říká, no, to když jsou to ty správný prostě partneři, tak to tomu druhý, toho druhýho, prostě tady vidíš, že jako to není ten správný partner, když se ti uleví, když odjede. A vlastně takhle to měl Samuel, když jsem odjela poprvé ze Sydney, tak na něm bylo vidět, na letiště se mu hrozně jako ulevilo. Takže se musím smát, že jsem se zase prostě zamotala. A když jsem říkala Barče, kolik si beru prostě za pejsky, že za den hlídání 650 korun, tak ona mi říkala, no já cítím 1500. Se s tím prostě vůbec nemaže. A že je to prostě o tom, jak si to jako nastavíme, jak si to dovolíme. A když jsem jí říkala, že vlastně, když ke mně jde ta, když nebo začnu používat tu druhou mysl, tu ne mojí, a že prostě třeba slítnu, nebo Markýza se mi třeba že mi Markýzu vítr prud se přehodí přes auto a tak, tak ona říkala, hele, a nechci si to prostě nastavit víc jako v laskavosti, že vždykoliv prostě jdeš někam jako jinam, tak kdykoliv jdeš vlastně mimo sebe, že ti to laskavě, ať se ti to ukazuje prostě jenom laskavě, láskyplně. A když jsem si navnímávala sama, když byl tak hrozně jako nešťastný a prostě volal mi a já jsem dovolila, aby mi mohl zavolat a já jsem prostě vnímala, že jako sice pláče a prostě, ale že jako vlastně duch je v pořádku, duch prostě úplně jako plesá a teďka to necítím, tak jsem si uvědomila, aha, ale tím, že jsme jedno, tak se to vlastně, tak je to vlastně informace o mně, že já opravdu teďka tak jak ten duch plesal, tak teďka fakt jako neplesá a chodí ke mně. Já to teďka úplně cítím, co jsem si otevřela, co ke mně, jaký ke mně zase chodí jako nabídky. Takže nic, takže to zase odevzdávám stvořiteli úplně. Já teďka ke mně chodily nabídky, jsem odvezla Barču z toho na to letiště a vlastně jeli jsme tady do těch Lysolají, tak jsem se zastavovala ještě v Horoměřicích pro nějaký masně a zase tam to ego po mně šlo a já jsem si prostě jenom řekla, ale to nejsem já, opravdová, klidná mysl stvořitelová, to prostě nejsem já. A hnedka se mi jako ulevila, hnedka to bylo pryč. Jo, ale že už by to jako nemuselo chodit vůbec, kdybych si to znovu neotevřela. Že už jsem prostě mohla být opravdu plně se rozplývat v bytí jenom v té energii, která mi chodí z prostoru mimo tuto realitu, z prostoru bez formy, kde nejsou žádná omezení. A už začíná prosvítávat sluníčko, je to super. No, takže prostě já mám takovouhle cestu a prostě je to příběh můj a takovýhle příběh jsem si napsala a prostě
ten příběh už je napsaný a teďka jde o to, jestli ho uchopuju egem anebo láskou. Láskavostí k sobě. Mějte se. Jsem v Lysolajích, u krásné vody, poté, co jsme odvezli na letiště kamarádku Barču. Dělali jsme si hezkou procházku, já jsem se pak zaplavala, dojídám svačinku, kterou jsem si koupila v Hroměřicích. Cítím, že se ještě asi možná zaplavu jednou. Převleču se, sjedeme autem trošku níž. Půjdeme ještě na procházku do Troji. Podél řeky, že ještě máme. To cítím. Chodí pořád nabídky z ega. Takové úplně, co znám opravdu jako od malička, že to sama nezvládnu. Takže jsem jenom pouštěla. Přišla jistota, že se Samuelem spolu nikdy nebudem. Já se divím. Občas se divím, že to ještě někdo sleduje. Když se mi tohle téma znovu otevře. Nebo když se tohle téma znovu otevřu. A uvědomila jsem si, co říkala Erin. Že když se otvíráme bytí naší opravdový klidný mysli, takže prostě všechno jása. A já, když jsem se díky Erin dostala vlastně do stavu, kdy jsem úplně cítila, jak se mnou prostor komunikuje a jak o mě pečuje a jak už mě nepustí, a navnímávala jsem si, jak to má Samuel, tak jsem úplně cítila, jak jeho duch prostě plesá. A přitom potom, když jsem s ním mluvila, viděla jsem ho, tak byl úplně jako ubulený, úplně jako hrozně špatný. Musel se jít popít. A teďka, když si ho vlastně navnímávám, tak jako necítím, že ten... Já vlastně vůbec jeho ducha necítím. A říkám si, to je přesně to, že ty teďka vlastně jako neplesáš úplně, nechválíš prostě stvořitele, nechválíš a neoslavuješ existenci vlastně sebe, té boží, toho ducha svatého a ani v něm to vlastně necítíš. Že opravdu jsme jedno, jsme propojení a jakmile někdo začne prostě jít čistě, tak každá mysl to prostě zachytí. Je to nádherný. Že takhle funguje. Takže zvládnu to bez něj. Vím to. Mějte se moc pěkně.